Dobrý den. Vítám vás u pořadu Co na to vaše zdraví. Dnes se zaměříme na sezónní infekce. Které jsou letos největší hrozbou a jak to vypadá s covidem? A také přivítám ředitele Pražské záchranné služby a zeptám se na to, co je na podzim nejvíce zaměstnává. Covid a chřipky se šíří Českem. Na vině jsou i zářijové katastrofální povodně. Jak se nejlépe chránit? Infekce ve školách a školkách. Je dobré se jim vyhnout nebo posilují obrany schopnost dětského organismu? V patách lékaře urgentního oddělení v nemocnici Nymburk. Jaké jsou pro něj největší výzvy dne? COVID se sympatickým názvem flirt se šíří Českem. Příznaky a následky nemoci už ale sympatické nejsou. Nové varianty covidu jsou navíc schopny obejít imunitu efektivněji než předchozí verze viru. Významně roste také počet rinovirů a nákaz mykoplazmaty, které způsobují zápal plic. Mým dnešním hostem proto nemůže být nikdo jiný než přednosta kliniky infekčních nemocí a cestovní medicíny fakultní nemocnice Motol, pan doktor Milan Trojánek. Vítejte. Dobrý den. Pane doktore, COVID flirt a další nové varianty covidu jsou tou hrozbou, anebo není to nic vážného? A jak už jsem zmiňovala, jsou to varianty, které by mohly obejít pozornost našeho imunitního systému. Jaké o nich vlastně máme informace? Tak obecně se lze říci, že opravdu ta respirační sezóna teď začíná. Začínáme se čím dál tím více setkávat s pacienty, kteří mají respirační symptomy. Naprostá většina z nich přichází s infekcemi, které postihují horní cesty dýchací, což je pro nás ta, řekněme, lepší varianta, méně závažná. No a samozřejmě se v tom střídají a uplatňují různá respirační agens. Jak jste zmínila, tak poměrně časté jsou právě jak ty rinoviry, tak i covid. No a co se týká covidu, tak opravdu ten je pro nás takovým evergreenem. Myslíme si, že i do budoucna se s ním prostě budeme setkávat a samozřejmě ten virus se vyvíjí a dělá to tak, aby se mohl uplatňovat v té lidské populaci a proto třeba částečně se začíná lišit od těch kmenů, které byly v minulosti, které cirkovaly v minulosti, no a díky tomu vlastně může třeba nakazit i člověka, který se s covidem už setkal a může to udělat opakovaně. Podle epidemiologů má vliv na právě rozšíření těchto respiračních onemocnění a covidu. Mohou mít také ty povodně, které jsme zaznamenali v září v České republice. Je tomu tak? Tak samozřejmě asi když dochází k tomu, že ti lidé se prostě shromažďují, jsou prostě v nějakých místech, kde jich je poměrně hodně na malém místě, dovedu si představit třeba nějaké ubytování, které je řekněme v nouzových podmínkách, tak to samozřejmě může zvyšovat šíření těch infekcí, ale samozřejmě pro nás jsou největší hrozbou v uvozovkách, tedy říkám v uvozovkách děti ve školách a školkách, protože to jsou ti úplně hlavní šiřitelé těch respiračních infekcí, od nich se pak nakazí ti dospělí nebo případně babičky a dědečkové. Já se ještě vrátím k těm povodním. V souvislosti s povodněmi jsme také zaznamenali relativně novou nákazu, relativně nové infekční onemocnění, a to je leptospiroza. Jak se jí mohou nakazit a jaké jsou příznaky tohoto onemocnění? Tak leptospiroza je pro nás infekce, se kterou se vzácně nebo relativně vzácně jako infektologové setkáváme. U nás na klinice konkrétně to byly v minulosti importované případy ze zahraničí. Vlastně tím zdrojem té infekce tak jsou hlodavci, typicky když žijí poblíž nějakých vodních toků a podobně. Je to bakterie, která je podobná nebo příbuzná, je ze stejné skupiny, jako je bakterie, která vyvolává syfilis nebo lymskou boreliózu. A ty klinické projevy jsou horečnaté onemocnění. Opravdu ten pacient přijde s tím, že má horečku, a když vlastně uděláme laboratorní vyšetření, tak zjistíme, že má třeba k té horečce jaterní postižení, renální postižení, ale výhodou je, že to je infekce, která se velmi dobře dá léčit běžně dostupnými antibiotiky. Ta bakterie je velmi dobře citlivá, takže i běžná antibiotika, která standardně používáme, na ní jednoduše zaberou. A komu byste v letošní sezóně respiračních infekcí důrazně doporučil očkování proti covidu? Tak pro nás je opravdu zásadní zabránit těm infekcím u rizikových skupin pacientů. Typicky osoby starší 65 let, pacienti, kteří mají nějaké chronické onemocnění, zejména onemocnění srdce, plic, dýchacích cest, jsou nějakým způsobem imunosuprimovaní, mají oslabený imunitní systém. A rovnou bych řekl, že opravdu jako lékař doporučuji očkování jak proti covidu, tak i proti chřipce. No a pokud ta daná osoba je v té rizikové kategorii a nebyla očkována i proti pneumokokům, tak je to
něco dalšího, co bychom jednoznačně doporučili a co může snížit riziko i poměrně závažného onemocnění. A jak je to s postcovidovým syndromem? Já předpokládám, že ho řešíte ve spolupráci s internisty, ale stále se setkáváte s těžkým postcovidovým syndromem, například po proběhlém covidu? Ono na jednu stranu asi musíme odlišit takový ten stav, kdy ten člověk třeba v minulosti, když opravdu ty vlny covidu byly dramatické a ti pacienti měli opravdu velmi závažné průběhy a skončil třeba v intenzivní a resuscitační péči a mají prostě nějaké obtíže, které z toho vyplývají. To je asi možná jedna kategorie pacientů. Druhá kategorie pacientů se nám blíží trošku něčemu, co sice označujeme jako postcovidový syndrom, ale často se hovoří i o podobném syndromu, a to je CFSME, chronický únavový syndrom. Víme, že prostě některé virové infekce toto dokáží způsobit. Je to onemocnění, které může toho člověka, nebo je to syndrom, který může toho člověka poměrně hodně limitovat. Úplně přesně nevíme, jaká je ta patofyziologie. Ty mechanismy byly nějakým způsobem částečně popsány třeba u toho covidu. Souvisí to prostě s imunitní odpovědí, ale i s řadou dalších jaksi věcí, které se v tom lidském organismu odehrávají. A pravdou je, že tam v tom případě si myslíme, že by stálo za to, abychom se třeba o tom i více bavili, abychom i jako odborníci začali více hovořit právě o únavovém syndromu a stanovili si třeba nějaké doporučené postupy, jak tyto pacienty diagnostikovat, případně eventuálně léčit. Jaké byste měl pro naše diváky doporučení stran posílení imunity? Vyplatí se investovat do vitaminů a pokud ano, do kterých? Tak já jsem v tomto skeptik. Já si myslím, že úplně nejlepší je podívat se zpátky do historie a do dob našich babiček. Myslím si, že opravdu jablka, ovoce, kysané zelí, tak mnohdy bude efektivnější než kupované přípravky. A já bych tady v tom asi spíš nabádal diváky, aby neutráceli peníze za zbytečné doplňky stravy, které třeba mnohdy ani nemají úplně jasný a prověřený efekt, a aby zůstali prostě u té přírodní lékárny. Jak reagují na covid dětští pacienti? My už jsme se o nich bavili. Máte pocit, že spíše hůře anebo lépe než v dospělé populace? Tak vzhledem k tomu, že už vlastně u řady těch pacientů dochází k opakovanému setkání s tím virem, tak ty klinické průběhy u osob, které nepatří do těch vysoce rizikových kategorií, tak jsou relativně příznivé. Opravdu ta infekce se projevuje spíše jako infekce horních cest dýchacích. Když bychom hovořili obecně o respiračních infekcích, anebo možná obecně i o virových infekcích, tak u těch dětí, pokud je to jejich první setkání s tím virem, tak ta odpověď může být taková, řekněme, trošičku v uvozovkách dramatičtější. Ty děti mají třeba i často vysoké horečky. Byť to onemocnění spontánně odezní, tak ten klinický průběh může být u toho dítěte opravdu takový s těmi více vyjádřenými celkovými příznaky, zatímco ten dospělák, který si už prodělal covid po několikáté, tak může mít spíše jenom zvýšenou teplotu a ty samotné respirační symptomy. Tak já vám prozatím moc děkuji a my se pojďme podívat na dětskou populaci trošku blíže. Znají to všichni rodiče. Jen co se přihlásí podzim, dítko stráví týden ve školce, následně 14 dní doma a tak stále dokola. Maminky ráno zkoumají, zda rýma či kašel ve školce projde, anebo je tentokrát pošlou od dveří předškolního zařízení domů. Čím posílit dětskou imunitu, když kolem nás všichni smrkají? A kdy je ten správný čas poslat dítě po nemoci opět do kolektivu? Odpovědi hledal Karel Zítka. My jsme teďka od září začali chodit do školky a musím říct, že už nás potkala nemoc, a to druhý týden v září. Postupně se tak s maroděním vystřídali všechny děti ve třídě. Marodí se přitom v podstatě hromadně. Sezóna respiračních onemocnění začíná i v mateřských školkách zhruba tak kolem půlky září. A například v této třídě motýlku je zhruba polovina osazenstva doma v postelích snudlí u nosu. Platí přitom, že čím nižší ročníky, tím víc marodů. Malé děti, třeba tříleté, které čerstvě nastoupí, ještě nemají vybudovanou takovou imunitu, jako třeba předškoláci, takže většinou odpadají během 14 dnů v září. I když k takovému nachlazení u dětí přispívají nízké teploty, problematické mohou být i teploty příliš vysoké. Je to způsobené také tím, že začíná topná sezóna, málo se větrá, děti spí v přetopených bytech, tím pádem vysychají sliznice a jsou méně imunní ty sliznice, které jsou vstupní branou infekci vůči všem virům. Průběh nemoci pak bývá podobný. Začne dítě bolet v krku 2-3 dny předtím, než se spustí rýma, tak to je vlastně první úvod. A ještě než vlastně nastanou ty příznaky, tak už to dítě je nakažlivý. A i to probíhá ve školkách 1-2. Nemají ještě ucelené základní hygienické návyky, neumí se ještě úplně efektivně vysmrkat, nebo na hračky to přenesou, špatně si umejou ručičky po tom, co se vysmrkají. Marodění ve školkách je prostě někdy jako začarovaný kruh. Děti přijdou, mají oslabenou imunitu a stává se, že
onemocní během 14 dnů znova. Z celého školního roku tak děti chodí do školek třeba jen půl roku. Druhou polovinu odmarodí doma v postelích. A nepomáhají ani někteří rodiče, kteří hned tak nějaké kichnutí neřeší nebo dávají po nemoci dítě do školky moc brzy. Do hry totiž vstupují i pracovní povinnosti, jako u kamarádek maminky Míši. Ty se snaží jakoby rychleji dávat to dítě do školky, protože nechtějí si brát ošetřovačku, být s tím dítětem doma, nemají třeba hlídací babičky. Jenomže to se může obrátit proti ním. Když je doléčené řádně, tak vlastně vydrží potom delší dobu zdravé. A čím menší doba rekonvalescence, tím zvyšuje riziko dalšího výskytu těch infekcí. Chodit do školek s rouškou jako za covidu, ale podle odbornice také není to pravé. Určitý způsob promoření a zdraví. Podle odborníků platí také, že s čím vyšším množstvím virů se dítě potká, tím méně by mohlo být pak ve vyšším věku nemocné. Důležité přitom je posilovat dětskou imunitu. Jak to je nejde? A jak to také vychovatelky ve školkách často dělají? Otužujeme děti třeba při ranním cvičení, že si otvíráme okno, sundáváme jednu vrstvu oblečení, chodíme za každého počasí ven, protože dle mota naší paní ředitelky neexistuje špatné počasí, ale existuje jenom špatné oblečení. O vypěstování zdravé imunity u svého dítěte se nakonec snažila i maminka Míša. My jsme chodili od 6 měsíců na plavání, takže byl v dětském kolektivu. Třeba když prší, tak jdeme ven, ovoce, zeleninu. I nějaká probiotika dávám, vitamin C, B. Vedle klasických respiračních onemocnění je v Česku na vzestupu stále černý kašel, kterým se letos nakazilo přes 32 tisíc lidí. Děti navíc ohrožuje také šířící se zápal plic a covid, na jehož největší vlnu mezi dětmi ve školkách a školách se teprve čeká. Výskyt černého kašle dosáhl letos v podstatě takového dlouholetého maxima. Komu byste doporučil očkování a kdo je vlastně tou nejrizikovější skupinou z pohledu černého kašle? Tak pokud se na to podíváme z pohledu té populace, tak jsou to určitě novorozenci a kojenci. To znamená ta nejnižší nebo ty nejnižší věkové kategorie, které ještě nejsou chráněny očkováním. Proto vlastně jsme dělali i to, že jsme doporučovali očkování těhotným ženám, aby vlastně předali ty protilátky, které se to jejich tělo vytvoří, těm novorozencům a byli chráněni do doby, než se začne očkovat to dítě hexavakcínou. Pak to samozřejmě jsou lidé, kteří se léčí s nějakým chronickým onemocněním právě plic, dýchacích cest a tak dále, ale určitě nejrizikovější je to právě pro ty nejnižší věkové kategorie. Jaké jsou příznaky toho černého kašle? A jsem sama schopna rozeznat příznaky černého kašle například od běžného zánětu průdušek? Ono, my jsme se učili ve škole ty klasické příznaky a stádia černého kašle. Pravdou je, že u té populace, která je přece nějakým způsobem chráněna z očkování, byť třeba jenom částečně, a dojde k té průlomové infekci, tak mnohdy to nemá ten typický učebnicový průběh, tak jak jsme se to učili. A musím říct, že z té zkušenosti, které jsme měli, tak to odlišení opravdu od nějakého chronického jiného infektu nebo chronického kašle, tak je poměrně těžké a musíme prostě provést laboratorní test. Co letadlo a vzduchotechnika? Měli bychom se vyhnout cestování v letadle například v sezóně těch respiračních onemocnění. Doporučujete nosit v letadle respirátor a jaká další preventivní opatření bychom v letadle měli dodržovat? Tak asi velmi zjednodušeně. Já si myslím, že pokud opravdu si nesedneme nebo nesedíme vedle někoho, kdo má celou tu cestu rýmu a kašel, tak ta vzduchotechnika letadla je udělána tak, aby opravdu nedocházelo k šíření těch agens prostě mezi těmi jednotlivými řadami. Pokud budeme mít smůlu a poletíme 12 hodin a vedle nás bude někdo, kdo má rýmu, kašel, prská, tak je to těžké tomu předojít a možná právě proto bych si sebou ten respirátor vzal, když by prostě došlo k tomu, že někdo takový sedí vedle mě, tak bych se ho nasadil. Vy jste prvním přednostou infekční kliniky ve fakultní nemocnici Motol, která je relativně novým pracovištěm. Povězte mi, jak se liší spektrum pacientů, kteří se léčí u vás od těch dalších pacientů, kteří se léčí na dalších infekčních odděleních? Tak my se snažíme být takový trošku jinačí. Já si myslím, že velkou výhodou té naší kliniky je, že máme relativně mladý kolektiv a kolektiv lékařů, který prostě baví medicína. No a samozřejmě se specializujeme na cestovní medicínu, případně na antibiotika, na takové ty komplikovanější věci v rámci nemocnice. Takže já si myslím, že spíše to o tom přístupu, že se snažíme být prostě takový trošku jinačí. Já jsem někde četla, že vaše oddělení má spolupráci s klinikou v Rajasthánu v Jaipuru v Indii, kam jste vyvezli na stáž také mediky, druhé lékaře. Fakulty. Má infektolog cestování v popisu práce a myslíte si, že by infektolog opravdu měl osobně zavítat do těchto krajin, kde se šíří právě tyhle exotické infekce? Tak myslím, že to není úplně podmínka, ale na druhou stranu, pokud vás baví cestovní medicína a chcete se tomu věnovat, tak je dobré prostě vidět
jak vypadá péče třeba o ty pacienty v těch podmínkách tropů. A jenom pro zajímavost mě došlo, že vlastně ta péče o nemocné třeba v Africe a právě v té Indii se naprosto dramaticky liší. Ta zkušenost, kterou jsme třeba z Keni, tak opravdu je taková, že tam třeba je velmi obtížně dostupná resuscitační péče. Když tam pojedu jako turista, budu mít dopravní nehodu, tak opravdu tam je velmi obtížné pak toho člověka zachránit, zatímco ta Indie má zdravotnictví, které se už opravdu blíží tomu vyspělému světu. Tak já vám moc děkuji. A to byl přednosta kliniky infekčních nemocí a cestovní medicíny Fakultní nemocnice Motol, pan doktor Milan Trojánek. Naschledanou. Děkuji za pozvání. Naschledanou. A my jdeme na další téma. Infarkt, zlomenina páteře po tragické nehodě nebo bolest břicha. Na urgentním příjmu nemocnice se sejdou pacienti, kteří potřebují ošetřit akutně nebo naopak poslat k obvodnímu lékaři. V některých nemocnicích je k těmto účelem vymezená takzvaná triáž. Ta je společně s celým oddělením urgentního příjmu něco jako srdce nemocnice. Jak takové srdce tepe a kudy do něj vede čára života pro lékaře, ale i pro pacienty, vám ukáže Karel Zítka. První kroky vedou primáře urgentního příjmu Nymburské nemocnice přes nemocniční recepci vždy kolem 7 hodiny ranní směr urgentní příjem. Ostatně stejnou cestou se vydává většina pacientů. Ten pacient, kterýkoliv sem přijde do té nemocnice, tak přichází z recepce po naší červené čáře života. A to až na takzvanou triáž, což je výraz pocházející z francouzského výrazu triáž, tedy třídit, seřadit nebo vybrat. Pacienty na triáži rozstřídí zdravotníci podle závažnosti jejich zdravotního stavu, aby se nestalo, že někdo, kdo má infarkt, bude muset čekat kvůli někomu jinému, kdo je před ním a kdo má třeba jen zatržený nehet. Priorita 1 až 3 jsou stavy, které většinou chodí. Ty pacienti už mají větší jako závažnější onemocnění nebo nějaký příznaky, dušnost, bolesti břicha, a 4, 5, to jsou takový ty lehčí stavy, různé bolesti, bolesti zad. A pravdou je, že někdy se sestry nestačí divit, s čím vším lidé do nemocnice chodí. Chodí s klíšťatama, chodí s třískama. Zdravotníci ale přesto nepodceňují žádné obtíže a pacienty už na triáži podrobí prvotní prohlídce. Je to opravdu o tom třídění pacientů podle akutnosti jejich stavu, ne podle pořadí, v kterém přišli. Přišel jsem, protože mě bolí u srdce a včera jsme hráli zápas kuželky a bludělo se mi tak trochu mdlo. I primář se hned na začátku svého dne na urgentu zajímá o to, co je nového a jací pacienti se závažným zdravotním stavem během jeho nepřítomnosti na urgentu přibyli. Když je prostor, zdravotníky právě tady u jednoho z volných lůžek zdokonaluje v resuscitacích. Fibrilace komor, to je ta horší varianta. Nedýchá, resuscitujeme. Zdravovám. A běžím. Jsme začali s personálem urgentního příjmu trénovat, zkoušet si resuscitaci tak, aby to všichni uměli stejně a všichni udělali ten základ, než nám doběhnou lékaři a sestry z ára. Snažíme se dělat to ráno, když je ten urgentní příjem prázdný, ale vždycky to nejde. Urgent je tak trochu centrem nemocnice, kde se nachází nejen pacienti, ale i lékaři. Lékaři a veškeré odbornosti přichází k lůžku pacienta, tedy za pacientem. Ne, že pacient nám tady rotuje po nemocnici a hledá ta jednotlivá pracoviště, takže to je ta výhoda urgentního příjmu. Všechno na jednom místě. V rámci urgentu je i přijímací dispečink, odkud zdravotníci dopředu připravují půdu pro další pacienty. Tady máme vlastně monitor, na který nám chodí zprávy ze záchranné služby a informace o tom, jaký pacient k nám jede, jak je intenzivní, co budeme potřebovat za zajištění. Doktor Obšil, urgentní příjem Nymburk. Nejvážnější případy zdravotníci stabilizují právě tady v hale urgentního příjmu, kde je bedlivě monitorují. Pacienti následně putují dál do domácí péče, tedy domů nebo do specializovaného centra, anebo zůstávají tady v nemocnici na lůžkovém oddělení. Po přiřazení toho pacienta k nám na urgentní příjem zajišťujeme základní životní funkce, pacienta si zajistíme, natočíme mu EKG, uděláme odběry, napojíme ho na monitor. Je to samozřejmě o pořízení vybavení, tedy o té monitorovací technice, o těch plně monitorovaných lůžkách. Jen o pár metrů dál primář dozoruje konkrétní případy. Vidím, s jakou diagnózou přijeli, který lékař je vyšetřuje. Můžu se vlastně na každý ty výsledky podívat, můžu se podívat na rentgenové snímky. S nimi v dnešní době začíná pomáhat i umělá inteligence. Mocí to zatím nejde, ale zdokonaluje se den ode dne. Některé snímky, třeba snímky v leže, plic není schopná diagnostikovat. Ve chvíli, kdy ta umělá inteligence neukáže nic, tak to znamená, že
na tom snímku opravdu nic špatného není. Na to se dá spolehnout. My můžeme jenom doufat, že se ta umělá inteligence bude učit rychlejš. O něco přesněji dokáže lékařům s diagnostikou aktuálního stavu pomoci takzvané CTčko, lidově řečené tunel. Nejvíc jsou to možnosti krvácení do mozku nebo plicní embolie, specializované plicní stavy. Pacienti se mezi tím zotavují opatrovíž, kde je lékaři navštěvují pravidelně v rámci vizit. K obvyklým pacientům tady na lůžkové části patří zejména ti starší a jedním z důvodů bývá častý neduch seniorů, a to sice nedostatek pitného režimu. No, tady se zavoní infuzema a pak se musí dohlídnout, aby pili. Mnoho těch pacientů se tady vyskytuje vlastně s nějakýma poruchama poměru minerálu, dehydratací, močové infekce, které na to následují. A přestože i takovému primáři jednou končí pracovní doba, nemocnice si pauzu dovolit nemůže. I proto je důležitá souhra lékařů, kteří se tu střídají dnem i nocí. Urgentní příjem a vůbec nemocnice není o těch prostorech primárně, ale o tom týmu a o té chudi pomáhat pacientům. Pražská záchranná služba v číslech. Průměrný počet volání na tísňové linky je 650 za 24 hodin. Průměrný počet výjezdu je 370 za jeden den. Počet pacientů za rok je téměř 120 tisíc. Počet zahájených resuscitací je téměř 850 za rok. Jaké jsou nejčastější důvody výjezdu Pražské záchranné služby? Je to nejčastěji zhoršení chronického onemocnění u starých lidí. Počet porodů za asistence operátorek je průměrně 15 za rok, ale cirka 50 dalších se narodí v péči posádky. A jaká je nejrušnější směna v roce? Je to Silvestr a Nový rok. V loni to bylo celkem 540 událostí. A já už tady vítám svého dalšího hosta. Je jim ředitel Pražské záchranné služby, pan doktor Petr Kolouch. Dobrý den. Dobrý den. Pane doktore, jaký má zatím Pražská záchranka rok? Bude, co se týká počtu výjezdů, něčím výjimečný? Dobrá zpráva je, že je to standardní rok, ať už se v onemocnění děje cokoliv. Reagovali jsme na neúplně šťastné mimořádné události, ale ujištění pro celý region, za který zodpovídáme, je, že jedeme ve standardním roce. Říká se, že pacienti, kteří volají na zdravotnickou záchrannou službu, lze rozdělit do dvou skupin. Na tu, která volá s každou bolístkou, a na tu druhou, která volá, když už je pozdě. Kdybych tedy měla vytočit ideálně 155? Tak kdykoliv se vám děje něco, s čím si nevíte rady, a děje se to náhle. Ano, samozřejmě je tu síť praktických lékařů, konzultací u specialistů. Mnoho z nás má chronické onemocnění stabilizované, které se někdy zhorší. Zavolejte, kdykoliv si nebudete vědět rady, my už víme, co s tím. Ne všechno znamená výjezd, ale i konzultační práce je naše rutinní činnost a umíme ji. Jaké nejčastější chyby dělají lidé nebo pacienti při volání záchranky? Tak nejdůležitější je nezavěšovat jako první. A my si vlastně pacienta zpovídáme, nebo respektive toho volajícího zpovídáme, ale to neznamená, že tou dobou už nevyjíždí sanitka. Ta sanitka už je na cestě a někdy se snaží ti volající ve stresu, protože ta situace je pro ně stresová, hovor rychle ukončit, aby urychlili právě tu pomoc. To je zbytečné. Neukončujte jako první, my řekneme, kdy už je konec, a mnohdy vedeme pacienta nebo toho volajícího až do příjezdu té záchranné služby, toho našeho vozidla, které už je na cestě od prvních chvil, kdy nejdůležitější je nám říct správně lokalizaci. Nebo si zařídíme to pomocí naší techniky, ale to je první zhruba událost. Pak už dispečerka přesně ví, na co se ptát, a když nezavěsíte jako první, tak to všechno dobře dopadne. Jaká jsou základní pravidla poskytnutí první pomoci předtím, než dorazí záchranka? Ano, je velký posun ve společnosti, kdy se začalo resuscitovat nepřímou srdeční masáží bez nutnosti umělého dýchání. Nepřímá srdeční masáž v případě, že spatříte kolaps, tak to je to, co zachraňuje život. A samozřejmě vidíte-li masivní krvácení, tak toto krvácení je potřeba zastavit. To jsou dvě nejčastější události, pak okamžitě volat na tísňovou linku, ať už jakoukoliv, a celý řetězec se rozběhne. Pár vteřin ale před tímto zásahem je dobré se zamyslet
a dát pozor na to, aby nedošlo k narušení bezpečnosti toho místa. To znamená, aby ten zachránce mohl, a my se na to i zeptáme při tom hovoru, zda nehrozí další nebezpečí, že pokud je to dopravní nehoda, zda tam nedoutná automobil a tak dále, aby mohl zachránce skutečně poskytnout a nestal se z něj další pacient. Ovlivní počty výjezdů záchranky i letošní akutní sezóna respiračních onemocnění? Ale to víte, že ovlivní, ale nebude to nic dramatického, protože tyto sezóny jsou ze statistických údajů predikovatelné a my se na ně dlouhodobě připravujeme. Takže je posílený provoz a ne vždycky jde o nějakou velmi dramatickou událost. Populace je už naočkovaná a čekáme to, bude to tak, jsme po dovolených a všechno zvládneme. K většině pacientů zvládne dojet v Praze sanitka do 8 minut, to je krásný čas, ale někdy se ta doba může i prodloužit. Co bychom měli udělat pro to, aby se ta doba zkrátila? Potřebovali byste více záchranářů, více služeben, nebo třeba méně aut v centru? Tak opravdu ta první naléhavost je u nás a jsme za to velmi rádi. Je to díky rozpočtu, díky podpoře našeho zřizovatele opravdu takto rychlá. Myslím si, že ovlivňovat celkový běh společnosti asi nám nepřísluší, takže budujeme další základny tak, aby to centrum bylo zasíťované. Daří se nám nábor dlouhodobě jak na operační středisko, tak do výjezdových skupin. A máme i radost z toho, že když mají řidiči kam uhnout, tak už vidíme jako tu záchranářskou uličku. Je tam jedna důležitá věc, která pomáhá. Když už stojí ta kolona a všechno je jaksi zablokováno, tak už toho moc ten řidič nevymyslí, když chce. Ale když dojíždí do té kolony a už vidí, že to bude stát, tak už vidíme, jak oni se rozestupují na stranu podle těch pravidel a pak nakonec zůstane ulička i v poměrně zaplněné oblasti. To je samozřejmě fajn a přejeme si, aby to takto pokračovalo, aby se předvídaly ty události a pak u vás budeme brzy. Moje další otázka vlastně směřuje stejným směrem. Vy jste začal pracovat jako řadový záchranář v roce 1992. Máte pocit, že od té doby se chování nás řidičů vůči houkající sanitce zlepšilo? Je tam lepší osvěta? Tak my si myslíme, že ta spolupráce je obecně na důstojné úrovni. Je to už výsledek různých kampaní. Nemáme, byť se o agresivitě ve společnosti hovoří, ale nemáme dramaticky špatné zkušenosti. Velmi dobře tu fungují prvosledové hlídky policie na území, za které zodpovídáme. A celkově, když to vezmeme, to není jenom o tom průjezdu té naší záchranné služby, ale to je i o tom, že skutečně dneska ten, kdo vidí ten problém na ulici, ať už je to náhlá srdeční zástava nebo nějaká dopravní nehoda, tak ti lidé jsou poučení, probíhá tu spousta kurzů a nechají si říct našimi operátorkami a my je vedeme k té práci. Oni opravdu ji provedou a díky tomu máme ta čísla úspěšná, že ten řetězec potom prodloužíme, pak jsme velmi rychle v pražských nemocnicích a všechno může být jako velmi, velmi významné. Těch 24/7 otevřených center je dnes daleko víc, než když jsem začínal a to je určitě fajn. Před pár týdny jste jako pražská záchranka pomáhala i při povodních v Olomouckém a Moravskoslezském kraji. Co byla třeba ošetřovat nejvíce a jak v tuto chvíli fungoval třeba ten integrovaný záchranný systém? Byl jste spokojen? Já jsem velmi až dojatý, jak to zafungovalo tentokrát. Večer vláda rozhodla o možnostech nasazení i armády České republiky. My jsme dostali pokyn od generálního ředitelství hasičského záchranného sboru, který už byl na místě. V podstatě jsme přijeli skoro ve chvíli, kdy opadla voda. Ošetřili jsme přes 120 pacientů, zřídili jsme tam mobilní ambulanci, odvezli jsme do zdravotnických zařízeních okolo 42 pacientů. Měli jsme pomoc techniků, navázalo se satelitní spojení. A náš speciálně trénovaný tým, který je vlastně dlouhodobě součástí takzvaný Medical Support Cell, který už byl s našimi hasiči i v zahraničí, tak přinesl pomoc do té smutné události a ten celý řetězec zafungoval a jsme rádi, jestli jsme ulevili kolegům z Olomouckého kraje, tak to je přesně ta role, která nám při vlastnictví techniky a personálu, který máme, tak přísluší.
ale je potřeba poděkovat i našim lidem, kteří zůstali v Praze, protože Praha samozřejmě se nezastavila, i když měla tentokrát štěstí. Ta povodňová situace tu byla významně příznivější než to, co bylo na Moravě, ale mezi tím se nám tady nabouraly dva vlaky a samozřejmě ti kolegové, kteří tu zůstali, tak Pražané si toho nesmí ani všimnout, že jeden náš tým odjede někam pomáhat dál. Pane doktore, máte pocit, že se v posledních letech zvýšily třeba i výjezdy z důvodu psychického stavu, z důvodu stresu? Tak to napětí vlastně z covidu jsme přešli do uprchlické krize. Ten svět není úplně klidný v tuto dobu. Ano, je to tak, jak ta čísla psychiatrických společností a psychologických společností ukazují, že skutečně ta duše dostává zabrat. Je potřeba duševní onemocnění vnímat jako stejně závažné jako somatické onemocnění, jako onemocnění těla, úraz, infarkt a tak dále. Ale ta čísla, byť jdou nahoru, tak je to minimum našich pacientů a přejeme si, aby to tak zůstalo. Jak vám pomáhá mobilní aplikace Záchranka? Já ji mám také staženou v mobilu. Pomáhá spíše vyhledat pacienty v terénu, anebo je užitečná třeba i pro pacienty ve městě? Tak ta má dvě části, tato aplikace. Jednak je tam spousta edukačního materiálu, takže v tom módu, kdy si to člověk studuje, tak mu může to přinést jako poměrně dost informací. Ve chvíli, kdy nejdůležitější je ji použít, když nevím, kde se nacházím. Ano, protože ta lokalizace je velmi přesná, takže ta odpověď na ten terén je jednoznačně jako přesnější, protože v Praze to máme, tady máme označené sloupy veřejného osvětlení, tady máme přesnou lokalizaci adres, tady si poradíme. Ale když tady přijede třeba cizinec, nebo když tady přijede někdo, kdo úplně neví, kde přesně jako se v kterém parku nachází, nebo Šárka, nebo nějaký ty okrajový krásný části Prahy, tak tam je to s výhodou a urychlí to určitě ten čas toho zásahu. Pane doktore, co vám v poslední době udělalo ve službě největší radost? Jsou to moji kolegové a kolegyně, protože se nám daří nábor. My máme radost, že máme naplněné stavy jak lékařů, což dneska není úplně běžné, tak operačního střediska. A když vidím, že přijdou různá poděkování od našich pacientů, kdy je tam zmíněna i ta etika, že nejenom, že zvládli to, co je naše práce a to, proč na co jsme trénováni, ale že k tomu přidali i tu, jako tu lidskou, ten lidský jakoby rozměr, tak z toho mám samozřejmě velkou radost a není úplně běžné, že by krajská záchranka mohla pomáhat i v jiných krajích. Zkusili jsme si to za covidu, byli jsme letos hasiči i v Řecku a teď přišly ty nešťastné povodně a všechny mám v pořádku doma a z toho se samozřejmě raduju. No a otvíráme nové základny. Teď jsme otevřeli Argentinsko a příští týden otvíráme novou leteckou na letišti, tak to víte, z toho máme velkou radost. A já vám také moc děkuji za užitečné informace, které jste nám sdělil. A to už byla poslední odpověď našeho Co na to vaše zdraví. Já moc děkuji, že pan doktor Petr Kolouch, tedy ředitel Pražské záchranné služby, dorazil k nám do studia. Děkujeme za pozvání. A vám děkuji za pozornost. Těším se na příště a buďte zdraví.